zdravím všechny pipky a pipiňáky u novýho videa. Máme tady pipipindy číslo, nevím kolik, určitě se to dozvíte z názvu. Dnes tady mám posilu, Soničku, budeme tady mít nějaký zajímavý rozhovor. A užijem si to. Užijem si to hlavně, takže pohodlně se usaďte, dejte si nohy nahoru. Video bude určitě dlouhé, klasický pipipindy znáte, že jsou prostě dlouhý, takže prostě v pohodičku si udělejte. A pipiněni.cz Instagram, odběry máme, nemáme, měli byste mít, protože byste pak viděli, o co go. Mám tady Soniu, to je moje taková kartářka, ona mě vždycky, víte co, jestli si pamatujete, jak já jsem točila videa, že vlastně, jestli si pamatujete, jak já jsem říkala, ona mi tak pomáhala trošku jakoby po smrti mojí mamce a pak mi jednou vykládala karty a říkala, jsem tak, ty vztahy prostě a ten chlap, kdy konečně přijde. A ona mi tehdy řekla, hele, až se odprostíš od toho vztahu, co teďka máš, tak pak tady máš prostě chlapa, je to karmický vztah, je to prostě silná osobnost, bude tam vášeň ve všech směrech, ať už pozitivně nebo negativně, bude to tam prostě jako lítat, ale jako, a budeme šťastní, jo, budete šťastní a nebude to jednoduchý, no, bum, bác, jak to dopadlo, to asi víte sami, takže od té doby vždycky, když třeba jako by to jde, tak se zase něu ráda otočím, nebo nějaký ty vztahový, že vždycky přijdu s páčem, ona mě uzemní, co jste si řekli, dobrém i zlém, no tak vidíš, upaluj, takže vždycky mě postaví nohama na zem a právě, že dali jsme Instagram jsme nedali, právě, že výzvu jsme dali na Instagram a vy jste házeli na Soniu prostě takový své otázky. Já už jsem tady takový ty témata posmrtný život, to duchovno, EZO a takový už nakousávala, ale bylo to spíš jakoby o mě, čemu věřím a čemu nevěřím. Dnes tady mám nějakého odborníka, co Soni? Nevím, jestli odborníka, jenom to, co vím, můžu říct, ale nepovažuju se za odborníka. Takže, ale tak Sonia prostě zase odpoví jinak než já. Já prostě to mám jako, že buď jo, nebo ne a Sonia vám bude třeba schopna o tom říct víc. Takže pipinění.cz Instagram, měli jste tam být, mohli jste se začlenit. Kdo ho tam ještě odběr nemá, tak se ho tam dá raz, dva. No, každopádně, máme tam spoustu otázek, asi není úplně v našich silách odpovědět na všechno, takže... Pokusíme se. Je dost možný, že třeba to video roztrhneme jakoby na dva díly, to ještě uvidíme, jak to bude dlouhý, ale každopádně, kdyby třeba jsme tady něco řešili a nějak se vás to dotklo nebo něco prostě a vy o tom chtěli vidět víc, tak se nebojte, Soňa má Instagram, má YouTube kanál, budete mít odkazy tady pod videem, klidně ji můžete napsat, klidně pište do komentáře, ona se tam určitě jukne, třeba vám odpoví nebo nějak se tam už prostě to povede dál k diskuzi. Prosím všechny, kdo jakoby úplně tohle téma neuznává, nebo to není šálek jeho čaje, tak to přeskočte, serte na to, přeskočte to, jo, prosíme, trošku udržujme tam pod videem tu diskuzi na nějaké prostě slušné úrovni a prostě pokud to není vaše jakoby doména, parketa, tak prostě přejďte, skačte a pak už bude holíček, hadříčky zase, jo, bude to, jak to znáte. Tak, já si myslím, že není čas ztrácet čas a můžeme rovnou přejít na otázky. Jdeme na to. Jseš připravená? Já doufám, že jo. Tak, mám tady otázku. Budu to brát anonymně, nebudu říkat jména, aby prostě jsme tady někoho nepoškodili, jo? Tak, zdravím, jako by mi toto téma někdo seslal, vidíš to. Zajímalo by mě, jak se naučit číst nebo vykládat karty. Zda existuje nějaký univerzální návod nebo nějaká moudrá rada. Zrovna včera jsem si objednala dvoje karty. Orákulum duše zvířat a kouzelní jednorožci. Jednorožci, unikorní. Na popud kamarádky, která si koupá tarot. Co jsem tak četla různé rady a návody, přijde mi, že je to hrozná věda, ale strašně mě to láká. Mějte fajn den. Tak, já začnu hned teda, jestli můžu. Dej to tam, val to tam. Pokud vás to láká, tak do toho určitě běžte, protože to, co slyšíte, je takzvaná komunikace vaší duše. To je takový nějaký ten skrytý hlas uvnitř vás, který vám říká, že vás to baví, že to chcete vyzkoušet, takže do toho určitě běžte. Jestli se to dá naučit, ze začátku asi se člověk musí podívat na ty karty a musí se na to trošku kouknout, jakoby, aby věděl. Ale to, co dělá kartářku kartářkou, nejsou ty karty, ale ta kartářka se napojí a vlastně vidí v těch kartách to, co tam je. To znamená, někdy jdete úplně za ty karty, a to se mi taky stalo moc krát, kdy vlastně najdete tu informaci až za těma kartama. A tohle to je spíš, začíná se cvikem určitě, ale potom už se dostanete do takové něco jako zvláštní polohy, nebo těžko to popíšu, a tam už vlastně se dostáváme k těm informacím, které
ho užijete a který můžete říct a sdělit tomu klientovi nebo té klientce. Ne vždycky můžete říct úplně všechny informace, vždycky to musíte dát tak, aby ona odcházela s tím, že jí to pomohlo, ne že jí to... To tam právě byl dotaz, můžu to možná rovnou hned napojit, ano. Že vlastně, jako když ty v těch kartách třeba vidíš, jako, že smrt, že tam třeba někdo umře, mm-hmm. jestli mu to jako můžeš říct nebo nemůžeš. Tak smrt se neříká, nepredikuje se. Jo? To znamená, ano, zemřete 13.2.2023. Poznačte si to do diáře, jo? Tak to určitě ne, protože vy vlastně toho člověka predikujete, že tímhletím v tenhle ten den musí zemřít. Jo? A on si to vezme takovým způsobem do hlavy, že prostě to že opravdu zemře. A nemusí, jo, a nemusí. Takže určitě tohle to se neříká. Ale pokud bych tam něco takového viděla, tak taky vím, že každý člověk má stále ještě pořád svobodnou volbu. A pokud vy nemáte zrovna ten pocit, že byste odsud chtěli odcházet, tak díky vaší svobodné volbě s tím pořád ještě můžete pohnout, protože jste živí. Až umřete, už s tím nepohnete. Jo? To už je prostě jako trvalý stát. To je zajímavý, no. Takže můžete to, takže řeknu ano, něco tady hrozí, takže doporučuju. A teď dávejte si pozor na to, na to, na to. Je to vysoká karta, dá se s tím udělat to a to a to a můžeme se dokonce na to podívat, můžeme se kouknout do podvědomí, či pak už to dává další alternativy, co se s tím dá dělat. Takže jenom to zase tak trochu vyšoupnu vaše otázky, zeptám se já, ale když třeba jakoby, ty prostě vidíš jakoby v těch kartách něco, jak to tomu člověku předáš, takže on vlastně celou tu co tu v informaci, co jsem mu řekla, on může změnit. Může to být prostě vlastně ve finále úplně jinak. Jde o to, jak on otázka. S tou informací krásná, jakoby naloží. Protože tohle to já jsem řešila snad 5 let, jsem se na to ptala nahoru a furt jsem čekala tu odpověď, která přijde. A to bylo, do jaký míry ty karty jako opravdu se musí stát. Brát jako vážně a do jaký míry se vlastně nemusí stát. Protože občas se stane, že vlastně řeknete a splní se to do puntíku a z toho se to někomu splní z 70%, někomu z 60%, někomu z 80%, někomu z 50%. Mě ze 100, tam, vždycky, ano. Co řekla, tak ze 100. Ale jde o to, že vy tam máte takzvané osudové kameny. Osudové kameny jsou věci, které vás musí potkat. Takže to jsou ty karmické záležitosti, takový prostě vztahy, jakoby body, taká kostra toho života. Jo, když to v tarotu zjednoduším. Já budu říkat toto naší hatmatilkou. Překládek. Takže kostra života a to jsou body, kterým asi musíme projít, co nám jakoby daný. A pak je tam zbytek a, ty a to okolnosti je moje nebo teda vaše reakce na to, co se vlastně stane. To znamená, jestliže vás potká něco špatného, tak ty se tomu zasmíješ a jdeš dál. Já se toho zhroutím, ale to už je moje reakce a to je ta moje svobodná volba, co já s tím tématem udělám. A ty témata nám jdou z toho vrchu, nebo nejdou nám z vrchu, my jsme si je vybrali sami, teda bych byla úplně přesnější, nebo ne my, ale ty duše si je vybrali sami, aby jsme se prostě tady něco naučili, protože tohle je učební proces tady. Je, no to jsem psala ve své knížce, no, přesně tady tohle z toho. Další otázka. Zajímal by mě minulý život a vše kolem reinkarnace. Jestli v to vůbec věříte, jak zjistit, kdo jsme byli, kde jsme žili. Dá se nějak v myšlenkách do minulých životů vrátit, jestli se pak v dalším životě třeba setkáváme se stejnými dušemi. Například třeba s manželem mám pocit, že je moje spřízněná duše, jako bychom se znali už věčnost, i když jsme spolu třeba teprve 6 let a ten pocit jsem měla dost silný už na začátku vztahu. Krásná otázka minulé životy. A pokud si potom pustíte naše videa na YouTube, tak tam vlastně na tohle to podobně odpovídám, tak já se to pokusím, protože kdybych tady chtěla rozebrat problematiku minulých životů, no jasný, tak jsme tady ještě 14 dní a vy byste usnuli. Takže já to zkusím nějak tak po takových nějakých malých, krátkých úsecích. Ano, minulé životy jsou, já s nima i pracuju, čili nedělám jenom teda karty, to je takový ten prvopočátek, kterým jsem začínala. A pak jsem si všimla, že vlastně ty lidi se vždycky dostávají k nějakému bodu, za který vlastně už se nemůžou dostat. Čili ty karty měly svoje limity. Jo, oni řekli, co máte udělat, jak to máte, ale ten člověk nevěděl, jak na to, nevěděl, co s tím, nedokázal to překonat, nedokázal se s tím poradit. Takže já jsem teď potřebovala něco, co by tomu člověku pomohlo to překonat, něco s tím udělat. Takže mimo jiné teda pracuji i v podvědomí, není to hypnoza, je to podvědomí, ještě to schválně vysvětlím. A právě v tom podvědomí se otvírají tyhle ty záležitosti těch minulých životů a to ne proto, že bychom jako byli někde na turistice, že bychom se chtěli kouknout, co jsme dělali v tamtom a tamtom, ale jde o to, že vlastně vy se tady zaseknete na nějaké záležitosti, kterou nedokážete vyřešit. A nedokážete ji vyřešit proto, že jste ji nevyřešili několik minulých životů předtím. A teď vlastně s tím musíte něco udělat, protože ta karma vás tlačí, hele, tak už to spočítej, ten svůj příklad. Jo? Jak to, že to nedokážeš? A teď posílá ty pomoci. Třeba nějakou tu kartářku, nebo prostě nějaký jiný inputy, které vlastně přicházejí, aby teda jste to zvládli. No a vlastně tou záležitostí je, abyste vlastně dokázali tenhle ten bod překonat a překročit a zvládnout a spočítat.
No a když to pořád nejde a nejde, tak se to bude vracet. Prostě, tak se to vrací pořád. A vrací a když přijdete třeba za mnou, tak nabídnu tu práci v tom podvědomí. A to znamená, že vlastně my se na to podíváme, zkusíme to vyřešit jakoby v tomhle životě, kdy odblokujeme záležitosti, které tam jsou. No a někdy to nepomůže, protože je to opravdu hodně zatuhlé a hodně několikanásobně inkarnačně zatvrzelé, kdybych to teda měla nějak zjednodušit. Tak pak i ta duše sama jako zpřístupní tomu klientovu přístup jako do toho podvědomí a on tam potom vidí v podstatě ten minulý život skrz něj, se to tam musí teda celý pročistit a pak se to uvolňuje i v současné době. A zrovna včera jsem tady měla paní na tohleto a byla napoleonský voják. A bohužel to teda nebyla příjemná záležitost, takže paní jako to tam opravdu problečila ten minulý život úplně celý, protože dělová koule nějakým způsobem ji urvala celý spodek těla, takže tam ještě nějak jako vnímala a žila a viděla, jak ji házejí do toho hromadného hrobu, jak na ní házejí zbytky těch těl a těch usekaných nebo upadaných končetin a podobně. Ale paradoxně já, když teda pracuji v tom podvědomí, tak já jsem s tím klientem spojená natolik, že já vnímám to, co ten klient jakoby prožívá a zažívá, takže jsem tam opravdu cítila chuť, jakoby pachuť té krve, tu sraženou krev, takový to hrůzu z toho, která tam byla. No ale jako nicméně podařilo se nám to prostě celý vyčistit a když odcházela, tak byla prostě taková, jak bych to řekla, taková jako prázdná, jo, že vyhodíš ze sebe všechno, tu bolest, ty sračky, a vlastně. To všechno a vlastně odcházíš jako lehká, prázdná, těžko se to popíše, chce to zažít. Možná bys to mohla trošičku jakoby přiblížit, protože úplně my jsme tady jako lajci, jo, já taky úplně třeba nerozumím tomu, prostě říkáš, že se dostaneš do podvědomí, jak to třeba probíhá, nebo jak prostě někdo přijde, prostě s pláčem, má nějaký strasti. No, já už to poznám, jo, jako dělám to 20 let, tak už jako poznám, kde to pomůžou jenom ty karty, a kde ten člověk kde si vlastně má dostatek energie a zvládne to sám. A kde už se dostaneme jakoby k té patové situaci, že on třeba přijde jednou, dvakrát a většinou už to poznám na poprvý, jo, kde už teda nabízím tuhle tu alternativu. Rozhodnout se samozřejmě musíte sami, jo. To je jediný, s čím takže tady nepřivážíš ke křeslu, jo, a nebo dojít do něj. To ani nejde, protože v tom podvědomí pracuje ten člověk sám, jo, čili on musí chtít to udělat a chtít to vidět a chtít to vyřešit a já ho jakoby provázím. Ale po celou tu dobu moje duše je napojená na tu jeho duši, takže to, co všechno ta jeho duše zažívá, já vidím, vnímám, cítím a i cítím a prožívám s ním. Jo. Takže ty ho uvedeš jakoby prostě do nějaké stavu mezi spaním a dělostí a je to uvolněný stav a vlastně v té chvíli vaše podvědomí s váma může komunikovat a komunikuje pomocí obrazu a vlastně všechno to tam ukazuje. Takže to vidíš prostě, to je hustý, no. Zajímavý. Každopádně teďka jenom taková malinká vsuvka. Tohle, to, o čem třeba tady Soňa mluví, a tak oni mají YouTube kanál se svojí kamarádkou, že? To říkám dobře. A tam právě točí takový krátký videa na všechny možný tyhle různý témata. A je třeba, když by vás zajímalo něco úplně vztahové věci, nemoci, jakoby všecko úplně fakt komplexně takový jako, nevím, jak tam nazvat. Tak se můžete na nás kouknout. Nějak hromadně. Takže můžete klidně tam prostě napište, oni třeba to i v nějakém videu rozeberou nebo něco. Ano. Nemusíte se toho bát, neukousnou vás. Jo? Naopak, takže koho to zajímá, můžete si tam dát odběr a můžete je sledovat a třeba se dozvíte víc o tom, co jste chtěli a co jste tady z toho vyjela. Další otázka. Ahoj, chtěla bych se zeptat ohledně strážných andělů. Když jsem četla zajímavý článek o tom, že každý má při sobě strážného anděla, který ho údajně všude doprovází. Byl tam rozhovor s paní, která tyto anděly vidí. Mě to strašně zaujalo a chtěla jsem se zeptat paní kartářky, co si ona o tom myslí. Děkuji a přeji hezký den. Strážného anděla máte naprosto každý. Dokonce u jedné paní jsem také viděla toho strážného anděla. Krásně světle modrý a ona mě potom říkala, že miluje světle modrou. Možná to paní taky takže máte je jako průvodce a oni vám radí, co máte dělat. Ale zase, vesmír musí respektovat vaši svobodnou volbu. To znamená, ten anděl vysvětluje, křičí, někdy i brečí a naříká, ale když vy se rozhodnete jít jinudy, než zrovna tou správnou uvozovky cestou, on to musí respektovat. Takže toho anděla tady máte. Máte tam i tu druhou část sebe sama, která vám nabízí tu jednodušší cestu. Toho ďábrika na tom rameni. A vy se můžete rozhodnout, jestli tou složitější cestou nebo tou jednodušší. A na základě těchto rozhodnutí sbíráte vlastně ty zkušenosti.
No a ty jsou vlastně cené pro vaši duši, takže to je ten, takže a jakože třeba strážný anděl, jako by nějaká bytost, nebo to může být třeba, já nevím, duše třeba mojí mámy, že třeba na mě drží ochranou ruku, nebo... Strážný anděl, jestli teda paní myslí strážného anděla, tak toho dostala ve chvíli, kdy se narodila. Potom se může stát, třeba jako u tebe, kdy vlastně ten někdo z těch rodičů zemře a chce mít prostě pocit, že nad tím dítětem drží tu ochranou ruku, tak to a chce, může klidně být, takže může nic víceméně jakoby dohlížet nebo taky držet ochranou ruku vlastně nad tou svou dcerou nebo synem. Mrazí mě z toho normálně. Ale protože tam máš ten zážitek. Já to mám, no. Vlastně Sonja mi hrozně moc pomohla vlastně po smrti mamky. Trošku mě do tady toho zasvětila, takže jsem jakoby to zase vnímala ale jinak tu smrt. Ale nebylo to negativní, jo, ale tím, že vlastně, vlastně většinou se té smrti bojíme. Jo. Jako přesně, no. Tahle ta společnost ze smrti udělala obrovský strašák. Jste jenom tady, až zemřete, všechno končí, konec, to je katastrofa. No. Prostě. Takže jak se řekne smrt, tak každý se z toho úplně vyvrací ta hru, za to je prostě. No to je úplně, není to nic hroznýho, to je naprosto přirozený. To máme přesně právě, že doma úplně rozpory s bolem, protože jako by já se smrti nebojím, fakt to beru prostě jako nějaký přechod někam jinam. A ho vlastně i tlačí čas, že vlastně ten život tak rychle utíká a on to nezdíhá, protože umře a pak už nic nebude, ale prostě úplně já bych řekla, jako to že, tak beru. Že vlastně smrt dává tomu životu rozměr a význam. Kdyby jsme tady byli pořád, tak je, vlastně ten život, nevím. No, přesně, ale tím, nemá takovou hodnotu, že jednou umřete, tak vlastně se snažíte stihnout úplně to nejvíc, co můžete a udělat všechno a vyzkoušet některé věci. Takže ta smrt naopak má svůj důležitou význam, roli v našem životě. Zajímalo by mě něco o posmrtném životě, jak třeba pomoci duši například prarodičů spokojným odchodem na druhý břeh a nepřipoutat k sobě tak, že budou někde mezi nebem a zemí. I třeba jestli se s nimi dá nějak spojit jenom pocitově a tak, děkuji. Osobně mám ze smrti docela strach, ta nevědomost, co se mnou bude, jak se budu cítit. Tady je cítit ta nevědomost, takže kdybyste tam měli tu vědomost, tak už se vás nebudete, jo? Takže děsí vás to, že nevíte. Ale co se týká těch lidí, kteří odejdou a ne úplně všichni odejdou tak, jak by měli, takže to je vlastně odpověď na otázku, jestli tady bloudí nějaké duše, tak ano, bloudí. Ale zase je to svobodné rozhodnutí, protože když člověk zemře, tak má možnost do 48 hodin odejít do takzvaného barda, to znamená do místa, kde vlastně se podívá na ten svůj život, kde zjistí, které věci zrovna byly dobré, které nebyly úplně nejlepším řešením, takže to je vlastně taková ta znova škola pro tu duši, aby se na něco koukala, něco naučila a potom v tom dalším inkarnačním vývoji, aby už to třeba napravila nebo s tím něco udělala. No, jenom, že některé duše mají, všechny duše mají právo volby, ale některé duše se prostě postaví na odpor a řeknou, tak to teda ne, já tam nepůjdu, protože ta moje manželka, já si tady hezky pohlídám, jo? A nebo ten můj barák, já jsem postavil tak velký barák, oni mi ho rozprodají, no to nenechám. Takže do těch 48 hodin odmítnout se jakoby odejít tam, kam ta duše patří. No a potom tady jakoby zůstávají, má to ještě takovou jednu specifiku, že vlastně i, já říkám duše, ale ono správně je to duch, jo, aby byla úplně přesnější. Ale tak já myslím, že duše asi používáme, tak jako nějak proto asi používám ten termín, všichni, aby všichni pochopili, o čem mluvím. Tak ten vlastně tady zůstává, ale všude je zákon jaksi energie, to znamená, že i tahleta část našeho já musí z něčeho žít a potřebuje takzvané elektromagnetické fluidum. No a to umí vytvořit jenom člověk, takže z toho důvodu se stává, že některé duše se teda nelepí na nějakého člověka s tím, že si odeberou to elektromagnetické fluidum, aby mohly vlastně fungovat. Aha. No jenom, že bohužel ten člověk, na kterého se nelepí, to pro něj není příliš příjemná záležitost. Takže v praxi to třeba pro toho člověka znamená co? Že prostě třeba trpí nějakýma psychickýma třeba? Může. Dokonce jsou některé duše, které... já tomu říkám duše z první třídy nebo z druhé třídy, které nejsou zrovna dvakrát vyzrálí, že dokonce nutí toho člověka, aby spáchal sebevraždu, aby s ním mohla odejít. Jo? I to je, ale spíš jde o to, že chtějí odebrat tu energii a ten člověk se cítí unavený, protože oni potřebují otevřít tu astrální bránu, aby se dostali tam, kam jo? Vlastně odmítli odejít. No a vlastně, když on zemře, tak oni s ním můžou projít. Jo? Takže zase je to takový nějaký zákon vesmíru, který tady funguje. No a vlastně na to slouží další, jako jiná terapie, to je terapie třeba na ten křišťál, kdy vlastně vy můžete tuhle tu duši odpojit a můžete jí pomoct dostat se tam, kam patří. A to umíš taky? No to dělám taky. Ty hustý. A to je hodně náročné, jako potom jsem vždycky tak nějak hodně unavena. Ty bláho, to je hustý. A třeba když ta duše nestihne do těch 48 hodin, tak má třeba ještě šanci, nebo už prostě jako konec zůstává? Pak už zůstává. Pak se zavře ta astrální brána. Jako může se stát, že třeba
A to se taky stává, když třeba se některá duše v nemocnici rozhodne takzvané koma. Takže ona se rozhodne odejít a vlastně tam máte jenom mrtvé tělo, které tam drží přístroje na dýchání. Čili tělo funguje, ale ta duše už se odpojila, už tam není. No a tak jiná duše, která tam jako běhá a má s tím zkušenosti, tak se může napojit na to tělo, které tam je teď jakoby v tom komatu. No člověk se probere a všichni to mají za zázrak, že po roce se teda probral z komatu. Vlastně celá rodina se, ano, jiný, celá rodina se těší, ale bohužel ta duše, která tam je jiná. A znám dokonce příklad, kdy se to stalo, ale ten uvozovky pán, když se z toho komatu probral, tak se potom rozvedl se svojí manželkou. To tělo, který si vzal, bylo v podstatě plný rakoviny, ale ta duše věděla, jak se to tělo vyléčit, takže on si svoje tělo vyléčil, rozvedl se s manželkou, protože to byla úplně cizí duše, že oni k sobě nepatřili v podstatě. Ale to už jsou takový spíš výjimky. To už nebudeme děsit až tolik, jenom tak trošku. Ale je to zajímavé to poslouchat, víš co, protože já takhle jako vůbec ani nevím, jak to funguje, že? Takže pro mě je to zajímavé a myslím si, že i pro holky. A já i kluky, pipiňáky vlastně. Já doufám, že to nevyděsí, ale. Snad ne. Je možné, že můj syn byl v jeho minulém životě mým zesnulým otcem, jeho duše se vrátila v podobě mého syna. Já na to odpovídám v těch videích, ale já to teď tady taky trošku jako tomu dám nějaký rámec. Samozřejmě, že je. My se totiž inkarnujeme právě v těch pozicích těch lidí, které jsme zažili vlastně v těch minulých životech. Protože jsme totiž s těma lidma ne úplně všechno vyřešili, ne úplně všechno skončilo harmonicky, udělali jsme takzvané karmické dluhy. No a ty karmické dluhy je potřeba splatit. Jinými slovy, vznikla energie, která je dluhová a ten dluh musíte vyrovnat. Jinými slovy, já teď když budu vedle tebe sedět, teď jednu fláknu. Teď se jako lekneš, co to je, že jo? A tak se naštveš a flákneš mi druhou. Jo? Tak se tady budeme chvilku fackovat. Pak přijede policie, teď nás od sebe odtahne a teď já začnu. To je taková potvar, to je taková mrcha. A ty začneš, to je taky taková. A my jsme právě teď vytvořili druhovou karmickou energii. Jo? A teď se tak různě budeme jako počkáme, postříkám jí auto, poškrabujeme, jo? A budeme si provádět takovéhle hezký věci. No ale pak nějakým způsobem zemřeme, ale my máme tu dluhovou energii. Takže my se potom znova inkarnujeme a potkáme se třeba ve škole. Jo? A já ti schodím penál. Ozvrši to znova. Tak. Když ale to nevyřešíme, co to nás chce, tak aby jsme si to vyřešili mezi sebou. Jo, abych prostě, víš co, já už to dělat nebudu, mě už to nebaví, prostě já ti to odpouštím. Proč jsme si měli škodit, a to slovo že odpouštím znamená vlastně, že se přesekne ten karmický řetěz a vlastně ta dluhová energie se rozpustí a mezi máma ale ono to, jestli to asi chápu, že to musí být odpouštím, opravdu odpouštím, ne že si řeknu tak odpouštím, ale musí to říct asi i procítit. Ale srdcem, a to tam mám taky, to máme video minulé životy, tak se na to podívejte, tam to mám krásně vysvětlený, takže musíte opravdu odpustit, protože to opravdu, ano, musí to být srdcem, čili celou jakoby bytostí, kterou máme. A další věc, ono vlastně to je to propuštění tebe a mě z toho karmického dluhu. A protože jsme byli duše velmi nevyzrálé a dělali jsme spoustu věcí, které nebyly úplně a vytvořili jsme dostatek dluhových forem, tak z toho důvodu vlastně se znovu inkarnujeme a teď v nějaké pozici. A ten vesmír nás zase dá do podobné situace, aby jsme to teď už pochopili, aby jsme to vyřešili. Aby jsme překročili ten karmický kruh, který tam je. Mazec. Nebo přesekli teda správně. Další otázka. Je láska silnější než duchovno? Byla jsem u nějaké věštkyně a ta mi řekla, že s přítelem nevydržíme spolu do Vánoc. Jsme spolu až doteď a jsme spolu šťastní. Zajímal by mě váš názor láska versus duchovno. Hezky. Já bych to vůbec takhle neklasifikovala. Já si myslím, že láska s duchovnem souvisí. Je to jedno a to samé, z mého úhlu pohledu. Takže ano, ta věstkyně tam mohla, nebo kartářka, nebo co to byla za paní, tam mohla vidět, že se tam chyluje k nějakému ukončení, ale, a to je právě to ale, a to byla ta otázka, na kterou jsem se ptala toho vesmíru, do jaké míry teda to se musí stát a do jaké míry se to nemusí stát. To je to vaše právo volby. Takže ten vesmír tam pořád, rozejdete se, nemáte spolu být, ale vy chcete být s tím partnerem, vy ho prostě milujete a on vás, tak ten vesmír musí respektovat vaši volbu, i kdyby to tam karmicky dal jakkoliv, protože máte právo volby a tohleto právo bylo dáno světlem, jo? Čili nejvyšší instanci, já bych nazvala to světlo jinak, ale to už bych všechny vyděsila úplně. No jasný. Takže tohleto jste dostali, to jakoby to nejvyšší právo, které je vůbec tady ve vesmíru a ten vesmír celý musí respektovat to vaše právo. Takže by se ten vesmír vlastně ohli úplně. Ano, takže vesmír tak nějak jako kouká a říká, no já tomu sice moc nerozumím, jsou fakt dobří, ale
Ale jo, takže tak nějak. Ale asi ten vztah váš musí být náročný, jo? Pokud teda ona řekla, že se rozejdete a vy pořád jakoby, s tím partnerem chcete zůstat, tak ten váš vztah jako musí být náročný, ale o to víc vy se snažíte, aby to fungovalo, aby to šlo, takže o to víc ten vesmír má tak jako tiše a potichu a potichoučku úplně kouká a zírá. No úžasný, takže gratuluju, jste to vydrželi. Ahojky, Teresko a Soňo, zajímá mě pohled na miminka, která se rozhodla nenarodit. Dnes v lednu jsme přišli tohle to mě úplně teda jako mrazí, když jsem to četla. Dnes v lednu jsme při porodu přišli s manželem u miminko. Celé těhotenství bylo absolutně v pořádku. 11.2. jsme vyrazili večer v té nejhorší vánici do porodnice, kde při příjmu také bylo vše v pořádku a za 15 minut už naše holčička nežila. Důvodem byla abrupce placenty, oddělení placenty od dělohy. Zajímalo by mě tedy Sonin pohled na miminka, která se rozhodla nenarodit. A také její názor na karmickou zátěž, jelikož nám ve stejném týdnu také zemřel i tatínek mého manžela. Děkuji a přeji krásný den. Tak, děkuji. Já mám pehustí kůži teda. Za dotaz a než ještě odpovím na tuhleto otázku, opravdu mě to moc mrzí, protože pokud to je něco, co je pro ženu neodpáratelné, to tak je to smrt dítěte. Já si to nedokážu představit. Takže si myslím, že tohle to muselo být velmi bolestivá záležitost. Paní, jak vidím, tak to bere tak nějak jako opravdu se světlem duši, takže jí za to hodně jako děkuju. V každém případě tady bych poprosila, jestli by se paní se mnou neskontaktovala, protože tohle to je záležitost velmi citlivá, velmi jemná a já bych teď tady nerada vyšla s bubnem na zajíce. Takže tohle to bych tady paní poprosila, aby se mi ozvala. Co se týká miminek, tak já bych těm miminkám řekla spíš to, že tahle ta doba se hodně změnila a to byl ten zlomový rok 2012, kdy vlastně Země se dostala do jiného rotačního nebo do energetického proudu a my jsme teď, jako, jak se ten vesmír posouvá, celá ta mléčná dráha, jak prostě to všechno tím prostorem proudí, tak jsme se dostali do energetického dosahu Andromedy. A to je v podstatě způsobuje odstředivé síly. Odstředivá síla je, že to táhne od středu ven. Dostředivá síla byla do toho roku 2012 a ta stáhla vlastně do středu té mléčné dráhy, do středu ke slunci a k mléčné dráze. Takže do té doby bylo všechno tažené do středu. Ty jsi ho vzala, budeš s ním na celý život. On jí mlátí, on chlastá, mlátí děti a tak dále a tak dále. Musí s ním zůstat, nemůžeš ho opustit, na smrti jste spolu. Síla dostředivá. No ale teď vlastně začaly proudit síly odstředivé a ty síly odstředivé v podstatě způsobí, že já s tebou nemusím mít, když mi ubližuješ, já prostě můžu odejít. Jo? Takže ty vztahy se sice rozpadají a může se to jevit nějak, tak nějak jako negativně, ale víceméně je to větší svoboda. A teď se vrátím k těm miminkům, vlastně, abych teda od toho neutekla. Tak jak ty miminka to taky táhlo do středu. To znamená, že ženy otěhotněly při prvním pohlavním styku. Teď ta matka to dítě nechtěla, brečela, naříkala, že jo. Otec si za to zmátil, celou dobu těhotenství trpěla, že je těhotná, pak si vzala nějakýho chlapa, který pil jenom, aby to dítě mělo toho otce. Ale teď už ty duše, co jsou, tak už jsou pod silami odstředivými, čili jdou od středu ven. A oni mají právo se rozhodnout, kdy do toho těla vstoupí, a kdy jakoby odejdou. Jinými slovy, oni chtějí vztah, který je harmonický, oni mají a mají právo, oni mají opravdu právo, aby se na ně maminka i tatínek těšili, aby si vyřešili všechny svoje věci, aby miminko neřešilo za ně problémy, ale aby oni si to vyřešili. A vlastně chtějí i to, aby byly milované, aby to početí bylo přijímané, aby maminka se těšila, aby tatínek chodil, hladil bříško mamince a aby až to dítě se narodí, tak aby bylo to dítě božím zázrakem, aby kolem něj běhali a koukali se, jak je krásný, jak ho milujou. A tohle chtějí ty děti. Takže proto teď dochází k hodně umělým odplodněním, protože ty děti prostě nechtějí jít do vztahu, ve kterém není vyřešený úplně všechno. Ale tady u paní to může být trošku ještě jiná záležitost, tak já bych poprosila, jestli by byla tak moc hodná a skontaktovala se mnou a nějakým způsobem bychom se zkusili domluvit a odpovědět přímo. Pod tím videem by, jak jsem říkala, bude odkaz na ten YouTube kanál, bude tam odkaz i na Sonin Instagram, jak se to jmenuje? Chrám Carmen. Carmen. CADVEN. Dávám ten odkaz, takže klidně asi na ten Instagram napíš a tam už se asi spolu domluvíte. Nějak se přihlá, že to seš ty s pipinění a ona už bude vědět.
Ale jako hustý, krásný. Ne, hele, koukám na čas a trošku jsme to natáhli, takže jsem se rozhodla, že to střihnu, takže budou dvě takový nějaký videa zhruba půl hodinky. Takže teďka se s váma rozloučíme se Soňou a můžete se těšit na další díl. Jak už jsem říkala, doufám, že jsem to říkala v těch otázkách tady, pokud ne, tak to bude v dalším videu, že na Soně najdete kontakt tady pod videem, má tam Instagram, YouTube kanál, všechno se dozvíte, klidně pište komentáře, když vás cokoliv tomu napadne, nebo třeba jsme to nezodpověděli tak, jak podle vašich představ, nebo cokoliv, pište do komentáře, Soně vám tam klidně napíše. Pokud byste chtěli něco internějšího, nebo třeba nějaký třeba svoje starosti probrat, tak klidně můžu ten mail přidat pod to video. Ano. Můžete i napsat prostě cokoliv, když to znáte. No, mějte se krásně, užívejte si letní dny a všechny pipky a pňáci, že se mi spojíte se! Mua! Čau!